Máme za sebou dva nádherné zápasy. Nejprve Alexander Mašek porazil Michala Vonda 6-5, no a potom Adam Gavla před chvílí 6-3 porazil Dana Barbořáka. No a na nás už tam vykukuje Michal Šmejda, kterého vidíte vlevo, no a jeho soupeřem bude David Rossi. Tak ahoj, borci. Michal včera vyhrál hned v prvním svém úvodním zápase, takže první vítěz celého ročníku. Jak jsi to včera užil a jaký to bylo? Jo, včera to bylo dobrý, se trošku klepali kolínka, ale dobrý to bylo, dneska to bylo určitě lepší. Tak to já si myslím taky. No a David, tomu to včera moc nevyšlo. Asi trochu nervozitka. Já jsem byl celkem nervózní a celkem zklamaný ze svého výkonu, takže uvidíme dneska, jestli to bude lepší. Doufám, že jo. Ale každý, kdo tě zná, tak ví, že jsi skvělý borec a výborný šipkař, takže věřím, že to dneska bude o 1000% lepší. Pojďme na to. Máte ještě před sebou tři šipky na rozhození a potom už půjdeme na střed. Takže jako první půjde na střed házet Michal Šmejda. Pět. OK, 25. Buzaj. OK, 50, takže do zápasu bude začínat David Rossi. Game Jednou on. bude. Ať konec kohodu. To jedna. OK, 101. Osmdesát OK, 82. devadesát šest. OK, 96. Osmdesát pět. OK, 85. Padesát sedm. OK, 57. Jedno sto. OK, 100. Čtyřicet 49, jo? No. OK, 49. Čtyřicet tři. OK, 43. Čtyřicet. 40. Ano. OK, 40. Třicet. OK, 30. Čtyřicet pět. OK, 45. Dvacet tři. OK, 23.
42. OK, 42. OK, 60. OK, 71. Zavřeno druhý šíp. OK, game shot. Michal Šmejda, stav zápasu 0-1 do druhého legu. Bude začínat Michal. Game on. Okay, 91. Okay, 84. 180. OK, 180. 60. OK, 60. 15, 37. OK, 37. Moment, sorry, omlouvám se. Řekni mi, co je hodně. 19, 9 a 15. OK, correct, 43. Pardon. 96. OK, 96. 44. OK, 44. 40. OK, 140. 81 hozeno. OK, 81. 82. OK, 82. 46. OK, 46. 19. OK, 19. 3. šíp. OK, game shot. Michal Šmejda z zápasu 0-2 do třetího legu. Bude začínat David. Game on.
21. OK, 21. Jedno 100. OK, 100. Sto. OK, 100. OK, 34. OK, 83. OK, 81. OK, 36. 140. OK, 140. Okay, 45. 60. Okay, 60. 52. Okay, 52. 61. OK, 61. 84. OK, 84. 84. Zavřeno druhý šíp. OK, game shot. Michal Šmejda, stav zápasu 0-3 do čtvrtého legu. Začíná Michal, game on. OK, 82. OK, 81. 41. OK, 41. 29. OK, 29. 140. OK, 140. 45. OK, 45. 137. OK, 137. 140.
Okay, 100. So 140, pardon. Zavřen do třetí šíp. OK, game shot Michal Šmejda. Stav zápasu 0-4 do pátého legu začíná David Rossi. Game on. OK, 50. Jedno 100. OK, 100. Čtyři se pět. OK, 45. 46. OK, 46. Okay, 82. 53. Okay, 53. 46. Okay, 46. 60. OK, 60. 50. OK, 50. 83. OK, 83. 58. OK, 58. 42. OK, 42. 44. OK, 44. 97. OK, 97. 74. OK, 74. 74. Zavřeno první šíp. OK, game shot Michal Šmejda, stav zápasu 0-5 do šestého legu začíná Michal. Game on. OK, 26. 46. OK, 46.
91. OK, 91. Stop. OK, 100. Okay, 60. Okay, 26. Okay, 26. Okay, 137. Okay, 45. Jedno sto. Okay, 100. 100. Okay, 100. Okay, 69. 94. Okay, 94. 94. Zavřeno druhá šipka. OK, game shot and the match. Michal Šmejda vítězí 6-0 a stává se dnešním třetím vítězem. Tak Michale, vítězí 6-0, jak jsi to vnímal tenhle zápas? No, trošku mi chybilo, že Dave málo tlačil, no. To bylo tam hodně výkyvů, který jsem jednou nahoru, jednou dolů. Nebyl tam žádný tlak, který by mě nutil víc do toho rvát, no. Škoda, Dave, sorry. Tak uvidíme, že to bude určitě lepší. Z obou strany vám v tuhle chvíli Joši děkuju a za malou chvíli, zhruba za 5 minut, už nás bude čekat Vítězslav Sedlák a Pavel Jirkal.